Já jsem tady. Já se budu šlapit. Zase tady hrajeme auta 2 a už tady mám utočen úroveň 2, protože toto už natočím na podruhé. Takže tam podruhé se mi to nějak zaleglo. A my už tady všechno máme. Aha. Tak jo. Tak už můžeme úroveň 2, tak jdeme hnedka na daňu. Akorát jsem to udělal jakože jednu misi, takovou, která byla hodně easy. Tohle je věc. Rád bych ti vyprávěl o dřívější. Je to nějak... Raz po špionské misi si rád dám půl litr organického benzínu. To jsem filmora, který se nám otevřel. O, tohle hudba je hodně dobrá. Čína! Ukázka. Určitě jdeš po špionech profesora Z, viď? Jo, jsi vážně vtipnej. Acer to hlídá vlastním životem. Já myslel, že to máš. Neříkej mi, že jsi to nechal na schromaždišti. Musíš tam být dřív než tyhle srálbotky, nebo to seberou. Šroti! A proč je tam ten McQueen? Tak už mu budeš zkušení! Jdem! Kam se poděla gravitace? Jen ať turbo žve! Teď jsem se tomu vyhnul! Ne. Nemám rád silnou zbraň. Neuvěřitelný. Měl bys vyzkoušet mé organické biopalivo. No, to je oťama na to palivo. Ha, on se buchl tam o to. Šetři palivem, kámo! Co to bylo za pěknou šmouhu? Kam se poděla gravitace? What? Hezky jsme ho snajpnuli. Podívanou, kámo! Síla květin, kámo!
Tyjo, ten film je úplně ukecanej. Co to bylo takový ten nuda? Oho, to je dost radikální. Oh, první místo, easy. Nikdo na mě nemá. Přesně tak, nikdo na mě nemá. Tak dáme další, ještě se dáme aspoň tak dvě ty mise. Británie, to si pamatuju, ještě jak jsem to hrál. Že si ten strom dá zničit. Neuvěřitelný. Všecko je o míru milových myšlenkách. O, tam byl ten miniky, ten co to je. Takže ty autobusy, ne, ty autobusy. Ty autobusy jsem nesnášel, že oni až když vás nabourají. Skvělý. Myslím, že jsem pěkně Aniolek. No tak se pátí. Co oni nám teda úplně ujeli a s takovouhle. Jsem volný. Pojď olejku. Koukej kam jedeš. To nebylo pěkný, kámo. A to nejde tady těch autobusů. Dobrý, tak je, ta, je tam zabili. Potkáme se na druhé straně. Pohy. Dost radikální. Jen ať to
Tady si hlavně nesmím pouštět turbo. Dobrý. Tak to se tady je. A to jsme dali ohodně, tak to první místo. Sáč pionských bodů dáme a dáme další, ještě se máme aspoň tak jednu hru. Já chci, že jsem tady sám, what the fuck. Jasně, to zůstali tohle, to, co nám minulé. Oh, tady je to ten nákladák. Oh, 4 kombo. Tady nemáš co dělat. What the fuck? Jestli myslíš, že jsi. Koukni na cíle zničeny. Tady nemáš co dělat. Cíle zničeny. Safra. Ok, náklad jak drifti, super. Tady není někde, konečně. Cíle zničeny. Jak se nikam dostáváme? Získáváš kulomety. Dej sem tu vrtač. Hele, koukej kam jdeš! Získáváš kulomety. Safra. Ani nápad. Dáreček od kamaráda Filmora. Tohle miluju. Aspoň tři, aspoň tu bronzovou mám, aspoň nějakou. Získáváš raketomet. Tak, dáme si ještě poslední. O, Serge máme. Kam se podělá? Já jsem neříkal pětky. Jo, to je Itálie, Port Corsa. Byl jsem tady vůbec? Jo, to už jsme hráli, to je tady ta blbost, to nemám rád. To je nějaký ten útok na... Ale no, říkal jsem, že na... Nalezen nepřátelský tvůrce. Ty krosu, ten jak skáče, jak... Tady je spousta lásky. Získáváš kolomety.
My už máme bronzovou trofej. Musíme je dohnat. Ne, nejsi tu. Cíle zničeny. Už jsme dostali stříbrnou, lol. Konečně tady jsou spavnutí všichni. Ne, já jsem to... Rozvíjáš, mě to uráží. Víha, víha. Ve skutečnosti bych nic takového nedělal. Cíle zničeny. Musíme dát tu zlatou. Tam to jedem? No, tady je tolik těch červených aut. Ne, vytočíme to! Jo, vytočili jsme to. Jo, ale jsem zlato. Ok, takže já si myslím, že by to už pro dnešek mohlo stačit. A doufám, že se vám video líbilo, určitě like, podívejte se na minulý díl Auta 2. A tím bych aj upozornit na to, že teďka na mém kanále probíhá taková soutěž o 3 VIP nebo coiny, podle toho, jak to ty dvě věci bude chtít, za 50 korun. Takže se musí účastnit, takže se k němu můžete účastnit, minimálně se musí účastnit 5 lidí. A spočívá to v tom, že musíte koupit dony za 40 korun, abyste se mohli zapsat do těch, do seznamu těch, co se účastňujou. Jo, a musí být minimálně těch 5 lidí, vybral se 3, takže nějaká pravděpodobnost, že budete věc losování, vy budete. A vyděláte prostě 10 korun, podpoříte tě mě a... Zóně připraveno. To bylo zase všechno a čau.